Dámy a pánové, já vás vítám u 10. dílu na naší herní Let's Play série ze hry OD World New and Tasty. A jsme teda opět samozřejmě zpátky v Rapture Farms, ten, kde jsme v minulém díle skončili. Chybí nám tady poslední dveře opět na nějaký to otevření tady těch spodních dveří. A musíme tady osvobodit teda ty mudokony. Což nevím teda, jak uděláme, co tady bude za kravinu. A tady nám přijel výtah, no jistě, že. Archante. Tak. Tak to bychom měli mít z krku. Relativně. Já i nemáme to z krku. Protože my jsme tady. Ty vole. Ty nebo svobodíme všechny ty mudokony. Jsme potřebovali právě toho sliga. Jsme potřebovali právě z toho sliga na to, aby jsme tady právě zprovoznili zase ten. Tak. Ale tady už jsou dva. Musíme počkat až tři dokonce. Pěkný. Mě rozsekali. Já potřebuji, aby jsme... Ne, nezabíjej ty mudokony, ty blbečku. On je stejně jednoho zabil, nebo... Jednoho nám zabili, no, tak bohužel to bude muset přežít. Každopádně tady to už bychom měli mít hotový. Tak. Tak a tady nám vlastně přijel výtah. A nahoře by zase mělo být něco, kde to použijeme nejspíš. Musíme být ostražitý. A dva je. To jsem načasoval docela špatně. No to nevadí, no. Asi tady ty nezachráníme. Nedá se nic dělat, bohužel. No, možná, že bych je mohl zavést tady do toho. Já nevím, jestli oni vyskočí nahoru. Uvidíme. Oni nevyskočí nahoru, no. Takže bohužel. Tyhle ty nezachráníme, já to zase restartovat nebudu. Kašlu na to. To já si pak když tak udělám za kamerou. Že pozbírám všechny. Tak, otevřely se nám tady ty spodní dveře. Zulak trojka. OK. Tak, co nás čeká teď? Nacházíme se teda v Zulagut 3.
Ježišmarja. Jasně. To mi trošku nevyšlo. Jak jinak, že jo? Jasně. Jsem stejně zase po to, protože tady je zase ten pes pitomej. No to. To nemá smysl tady. My se budeme muset dostat tady na ten výtah nejspíš. Já doufám teda, že ten pes taky spí. Takže půjdeme potichu. Jo, spí, dobrý. Ne, já jsem vyskočil. A přemýšlím, co my budeme muset udělat, až stiskneme tu páku, jako. Protože to vypadá, že my budeme muset asi hodně rychle jako utíkat a před tím psem, no nevím teda. No uvidíme, no. Na co nám to tady teda zadaří. Co takhle? Ne, tam se neudržím ani nahoře, abych ho ovládnul tady toho. A co když si tam toho probudím a ovládnu ho? Jenom ho, aby jsme ho nalákali vlastně sem. Ne. Ne, špatně. Tak zkusíme ještě jednou. Protože to by možná mohlo vyjít. Když on nám tady pak nebude překážet. Musím teda vyskočit o něco později. Tak. Že tady u toho se neskrčím, no. Já nevím, co tady s ním, jako. No, uvidíme. Každopádně psa a jednoho sliga máme zlikvidovanýho. To je úplně super. A teď budeme muset zatáhnout za tu páku a nějakým způsobem rychle utéct, ale... Ale jak se dá rychle utéct, jako to nevím. To nestihnu. To nejde stihnout, jak to mám udělat asi. Tady ty dva zlikviduju, to jo. Ale tam u toho třetího to teda nevím, nejsem si úplně jistý jak na to. Každopádně tady už se nikam jít nedá, takže to musíme udělat přes tu tu, no. Kdyby šel až sem k těm k trubkám. Tak ho taky neovládnu. Je dost na prd, jako no. Protože fakt nemám nejmenší tušení, jak mu prostě utéct tady tomu. To jsem dělal kravinu. Jsem nechtěl. Tady na Director nám to nic neukáže ani. Takže jako to nevím, no.
to jsem udělal zase kravinu. Tady je ten pes už probuzený, co jsem dělal kravinu teď. Musíme nějakým způsobem přijít na to. Protože tady s tím sligem jakoby my se nemůžeme skrčit. Jo. A tady to těžko projdem. Ani to neprostřelí, jo, aby jsme ho zastřelili prostě. On může tak maximálně střílet. Tak to fakt nevím teda. My jsme potřebovali zničit tady tu červenou kravinu, no, co máme tady nad hlavou, ale... No tak, takový kousek. A ono se to možná dá stihnout, no, já úplně nevím, jako. Možná, že se to dá stihnout, no, ale... To opravdu jako musíme být hodně rychlí, no. My když zatáhneme za tu páku, tak on se právě že probudí. To není tím, že já bych dupal, prostě on se probudí, když já zatáhnu za tu páku. No, konečně. A je, zase další hádanky, OK. Ty vole. Pěkný. Je to takhle. My jsme potřebovali, aby oni si stoupli na ty dveře. Tak. Ale musím vždycky počkat, no, než... Postupně je vystřílíme. Ten spadl jen, ten zemřel jenom co spadl. OK. Tak a to by mělo být všechno, ne? Tak musíme to teda dělat takhle po dvou. Ano, tak. Tak, ty bude zase nějaký průser někde dole. Vem si bomby pro jistotu. Vypadá, že budou sligové zase dole.
Jasně, že jo. Tady ty mi zase nezachráníme, to asi když tak udělám potom za kamerou to teďka. Ale my to budeme muset stejně projít, že jo. Jasně, že jo. Jenže my to teďka neprojdem. Ty vole. My tam musíme jednoho toho sliga nechat teda. A teď bychom potřebovali právě přehodit, aby jsme tu abilitu neměli, no. Dobrý, jak se otoč, já tu abilitu využiju jenom, aby jsme ho nezabili. Ale no tak. Do háje. Sliguje tady teďka hodně. To není dobrý. My bychom je potřebovali vystřílet teďka jakoby všechny, no. Ale nějakým způsobem tak, aby jsme nezabili mu dokony. Nezabíjejte ty mu do kone. Tak. Ještě toho jednoho sliga potřebujeme. Tak, to je on čo. Tak a máme všechny, nebo jednoho nám zabili, no. Dostali jsme další achievement, to je super. Jak tady to jsou secrety, které ani dělat právě nemusíte. Jakoby pro to splnění, ale jenom jsem vám chtěl ukázat, že tady ty možnosti jsou, takže vždycky si takhle vlastně jakoby zlepšit to skóre těch mudokonů. Tak, to máme jedny dveře, ještě nám chybí dvoje. Ježišmarja, ty jsou mini, ty vole. Jsem úplně tušil, že tady to bude asi hodně blbý tady to.
Sakra. Ne, já jsem spadl dolů. Jsem zrovna nechtěl. Každopádně můžete na té tabuli vidět, že nám ještě schází vlastně 173 mudokonů zachránit. Týká se to včetně těch secretů, takže... Pokud byste chtěli zachránit všechny vlastně ty mudokony, tak musíte najít právě všechny ty secrety. A do háje. Jsem přeskákal nějak moc rychle. A dobrý no, my víme, porazil jsi nás, jsi dobrý. Tady je další, tady ten červený, tyve, já ho zase nemůžu ovládnout, toho Sliga. Běž tam. Piva, ne, já se na to vykašlu. Ne. My jsme potřebovali skočit tak, aby jsme se zachytili jenom na tom okraji. Ale my se musíme rozeběhnout, aby jsme to přeskočili, což je docela dost jako... Aprt. Tak. Teď kdyby oba dva usnuli, jednoho mudoka nám zase zastřelili, klasika. Ale tady ten by musel usnout někde. No jenže ona zase uslyší, že jo. Ty vole. No to je úplně jasný no. Na druhou stranu. Tak. Tak, perfektní. Teď běž pryč. Nechci mu dokony bejt. My jsme ty sligy teďka potřebovali zlikvidovat, no. A ty miny hlavně. Což bude dost těžký asi. On totiž sem nepůjde, ten slik.
Zkusíme vyjet tím vítem nahoru. Uvidíme. Možná, že tady ty mudokony nezachráníme vůbec, no ale bohužel jako. Tady jsou bomby. Aha, tak to je super. Já se tady s tím celou dobu seru a tady jsou jednoduše bomby. To je fakt skvělý. Ne, ty seš vocas. Takže dobrý, my to musíme prostě jednoduše teďka celý. Nebo nemusíme, my jsme vlastně tady nahoře. Já jsem zapomněl za to, že na to, že tady máme quick save. Je to OK. Otoč se takhle. Můžeš rovnou rozeběhnout. To si děláš srandu, ne? Ne, ty vole, kam furt skáče? Ty vole, to snad ne. Ale on mi dá dvě rány, já jsem mrtvej, jo. To si děláte srandu, ne? Já tady ten výtah prostě nezastavím, že jo? A jich prostě potřeboval, by on odešel. No, ty vole. To nevím, jak to mám udělat, teda tady to. Já ani nemůžu hodit minu, prostě nic. On vždycky skočí jenom před sebe, on ne, aby se rozeběh. A on prostě tam stojí na místě. No nahoru už taky nemůžem. No hurá. Teď zničím tady to. Ale. Perfektní. Teď ještě tady tady toho jednoho. Perfektní. Vládneme ho takhle na dálku. Co ne, co? Co ty miny, zničíme s tím sligem takhle? Ne. Ale takhle jo, aspoň jednu. Naskočím ještě pro ty bomby a likvidujeme ještě tu poslední minu, ať tam máme průchozí cestu. Doufám, že teď nespadneme přes tu propast, to už by mě asi fakt jako jeblo. Dobrý. OK. Tak. To máme teda hotový druhý dveře a tady to by bylo teda pro dnešní video všechno, dámy a pánové. Já doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší a uvidíme se tedy opět zítra u dalšího videa. Uděláme tady ty poslední dveře a vydáme se dál.
Jo, vypadá to, že tam bude Zulak 4, kde by měly být ještě další tadyhle ty hlavolamy a pak už by se jsme se měli přiblížit pomalu ke konci. Každopádně uvidíme, jsem na to dost zvědavý, sám si to nepamatuju, takže každopádně děkuju, mějte se zatím hezky a uvidíme se opět zítra. Ahoj.